Torčus přátelé, vítám vás u poslední recenze na Defenders, na posledního hrdinu, který zůstal na Netflixu a rozloučil se s celou touhle érou marvelovských postav se svou třetí sérií. Mluvím tady pochopitelně o alkoholičce Jessice Jones, která mě svou první sérií, svým příběhem a svým záporákem naprosto vystřelila do nebes a její první sérku považuji vedle prvního Daredevila za to vůbec nejlepší, co nám Netflix ve spojení s Marvelem přinesli. Druhá Jessica mi společně s novou příběhovou linkou kolem matky přišla o minimálně parník slabší a proto jsem byl velice zvědav, jak se nakonec Jessica rozloučí, jestli znovu nakopne tu kvalitu, kterou měla, anebo jestli bohužel půjdeme ještě o něco níž. A naštěstí to dopadlo dobře. Nedopadlo to tak skvěle jako v případě první sérky, ale to už prostě nejde napodobit. Na druhou stranu je to fakt mnohem lepší než ta druhá sérka. Tomuhle příběhu hrozně pomohl fakt, že tu tentokrát máme záporáka, který je z masa a kostí a který nemá žádné schopnosti. Je to fakt totální magor, který postavám zatopí převážně psychicky. Takže tu tak trochu máme obloukem návrat k postavě Kilgravea, který se ale teda bohužel v téhle sérce neobjeví. Každopádně novej záporák je fakt super. Je to člověk, je to někdo, komu můžete reálně ublížit. A je to hlavně potvora, která hrdiny dokáže sejmout na kolena. A to jen díky tomu, jak si v celém městě rozehraje svou vlastní partii. Nevážně, v tomhle ohledu to funguje a Jessica proti sobě má padoucha, který je jí hoden. To se mně hrozně líbilo. Líbilo se mi, že jsme tu neměli žádný super schopnosti, ale spíš to bylo o těch osobních příbězích, o tom, jak dokážete padnout na držku a přitom stačí jen to, že se nebavíte se svou kamarádkou. Pro někoho to jsou možná titěrné věci, ale díky tomu ty postavy žijí, díky tomu jsou mnohem líp uchopený a díky tomu vy si k ním dokážete najít lepší vztah. A Jessica je fakt postava, ke které si musíte najít vztah, protože ona není oproti ostatním hrdinům tak úplně sympatická. Navíc tvůrci se toho nebáli a zabili ku příkladu jednu z důležitých postav. Podstatný charakter, který dost věcí ovlivnil. A ona i daná smrt byla dost surová. Takže jo, v tomhle si byli tvůrci naprosto jistí. Stejně taky zajímavým způsobem rozehráli karty u Trish a u Malcolma. To jsou zrovna dvě postavy, které mě zajímaly nejvíc, protože Malcolma jsem měl rád už z Třívěžka. U Trish jsem hlavně ve druhé sérii měl dost velký problémy, jelikož mě její směr moc nebavil, ale teďkom oba dva jsou dost fajn. Malcolm trošku jde do ústraní, i když tam má svoje momenty, ale pořád si zachovává svůj charakter a ano, občas tam udělá pár věcí, u kterých jsem si říkal, kámo, co děláš, sakra? Ale pořád to bylo prostě fajn. U Trish jsem měl pár epizod taky problém, páči, všechno stouplo hrozně do hlavy a díky tomu, jak skončila druhá série, tak samozřejmě byla trošku rozhozená, ale celá ta její hrdinská linka mi přišla každou epizodou lepší a lepší, ne z toho důvodu, že bych ji fandil a že jsem mu měl rád tu postavu, ale spíš z toho důvodu, že vytvářela hodně zajímavý interakce mezi postavami a vytvářela takový vlny, aby ten scénář byl mnohem poutavější a zajímavější. Takže i když mi Trish i ve třetí sérii nepřirostla k vůbec to nevadí, protože vytvářela dobrou zápletku pro Jessicu. A Jessica je prostě super. Já ji mám hrozně rád. Mě tenhle charakter hrozně baví. Vím, že v tomhle ohledu budu v menšině, ono není na ní moc pozitivních věcí, ale já mám prostě tenhle noárovej styl detektivek strašně rád. Mám rád postavy, které jsou nonstop v depresích. Mám rád postavy, které vedou monology a Jessica jich tady vede spoustu. A hlavně jsou fakt chytlavý a strašně atmosféricky. A hlavně mám rád postavy, které řeší nějaký niterný démony, nějaký svoje vlastní problémy a řeší to alkoholem, řeší to tím, že prostě od sebe všechny odpuzují a to je pro mě hodně zajímavá postava k prozkoumávání, i když už je to tady po třetí. Pokud bych ale měl říct aspoň jednu linku a jednu postavu, která mě vyloženě iritovala a jejíž konec jsem si přál jako nejrychlejš, tak to byla Jerry Hogarthová. Já nevím, co s touhle postavou jako tvůrci zamýšleli, ale už od druhé série mně přijde, že absolutně neví kudy kam. Absolutně netuší, kam tu postavu směrovat, neustále jako střílí od zdi ke zdi, pořád mění názory a ta postava je prostě bordel, totální bordel a nebavila mě ke sledování. Kerry Ann Moss je samozřejmě skvělá herečka, mám ji strašně moc rád, ale tady u té Jerry i ti tvůrci prostě strašně topili, strašně utopili. Na druhou stranu tu máme úplně protipól a to je nováček Eric, který mi přišel fakt hodně dobrý, i ta jeho schopnost. Problém u Netflixovských seriálů z Marvelovského univerza byl vždycky počet epizod. A Jessica má opět 13 epizod, 13 epizod, který podle mého jsou fakt zbytečně moc. Tenhle příběh by se dal se sumarizovat do nějakých 8 až 10 epizod a bylo by to úplně stejně hodnotný. Vůbec nic by tam nechybělo, aby naopak by ještě to tempo bylo takový agresivnější a vy daleko víc byste se do toho příběhu dostali. Takhle je to hrozně rozmělněný a vůbec to tému příběhu nesvědčí. Ono, tenhle problém měli i ostatní postavy z Marvel Univerza na Netflixu, protože skutečně bylo vidět, že to chtějí co nejvíc pošťavit, ale nic to nemění na faktu, že to opět i tady velmi škodí. Ve výsledku jsem fakt spokojen. Jsem spokojen s tím, jak to dopadlo, jsem spokojen s tím závěrem, jsem spokojen, že Jessica došla do nějakého zdárného konce a i když samozřejmě pořád máme nějakou pachuť z
toho, že Netflix všechny ty seriály z Marvel Univerza zrušil, tak musíme pracovat s tím, co máme. Tudíž jsem strašně rád, že se Jessica rozloučila na téhle velmi solidní úrovni. Jak říkám, na první, naprosto geniální a dokonalou sérii, to nemá ani zdaleka. Na druhou stranu, tam, kde jsem byl jenom u lehkého nadprůměru, u druhé série, tak ta třetí mě přijde o kapáneček lepší, takže bych byl někde kolem sedmičky, což je pořád hodně dobrý skóre. Pro někoho to bude strašně málo akce, pro někoho to bude strašně moc mluvení, pro někoho tady budou jako zbytečné vysvětlovačky. Mně ale tenhle styl příběhu sednul, mně se tenhle noárovej detektivní přístup líbí, což už jsem tady jednou říkal. A fakt si myslím, že nám Jessica Jones, tenhle seriál, tahle postava, nabídla hodně zajímavý pohled na hrdinství jako takový. Na hrdinu, který nemá úplně super peckovní schopnosti, ale zároveň hrdina, který se snaží v tom světě, který je fakt špinavej, prolezlej zlem a nespravedlivej, najít nějakou svou vlastní cestu. Pokud by vás zajímal názor na ostatní série z tohoto velkého provázaného univerza, tak všude tady mám videa, stačí to jenom zadat do vyhledávače a všechno vám to najde. Mám úplně na každý z těch jednotlivých seriálů tady video, takže můžete si to doplnit, pokud jste to náhodou minuli. Zároveň dole v komentářů asi uvidím, nechám nějaký žebříček toho, jak se mi všechno líbilo nejvíc. Nicméně, vy mi dejte vědět, co vy a Jessica Jones, jak jste se vy rozloučili s tímhle posledním Defenderem, jak jste se vy rozloučili s touhle poslední postavou tohoto univerza a jak vlastně pohlížíte na to, jak to nakonec ve výsledku všechno dopadlo. Těším se na vaše názory. Dejte mi vědět do komentářů, budu určitě rád, když tam rozprovíte nějakou diskuzi a nezapomeňte pochopitelně i na moje další videa dát odběr, ať vám nic neunikne, koukat na moje sociální sítě Instagram, Facebook, jít i na ČSFD, protože díky tomu zjistíte, co všechno jsem viděl a na co všechno nemám čas udělat videa. Každopádně ode mě to už úplně vše, díky za vaši pozornost, miluju vás, mějte se parádně a uvidíme se nebo uslyšíme zase někdy příště. Nebo taky ne.